Odvolací soud v Praze v druhé polovině dubna potvrdil loňský verdikt v případu Dominika Feriho. Za 2 znásilnění a 1 pokus o něj ho poslal za mříže na 3 roky. Podle některých jde o přelomový rozsudek, byť tedy nejde o nějak vysoký trest. Poslanecká sněmovna také před několika týdny schválila redefinici znásilnění a debata o Istanbulské úmluvě vyvrcholila v lednu neúspěšně. Právě sexualizované a domácí násilí, potažmo i násilí na ženách, jsou tématem dnešního dílu podcastu Café Evropa. Ten vám přináší Institut pro evropskou politiku Europeum a zastoupení Evropské komise ve spolupráci s Voxpotem. Já jsem Jolana Humpálová a vítám vás u poslechu dnešní epizody. V podcastu vítám Kláru Kadár, manažerku sekce advokacy v organizaci Consent a advokáta a odborného asistenta na Evangelické teologické fakultě Univerzity Karlovy Daniela Bartoně. Dobrý den oběma. Dobrý den. Dobrý den. Sněmovnou přednedávnem prošla redefinice znásilnění. Kláro, proč je tento krok důležitý? Je to důležitý protože se mění vlastně ta definice a ustupujeme od toho, že aby znásilnění mohlo být kvalifikováno jako znásilnění, tak je k tomu potřeba násilí. Přicházíme k tomu, že vlastně se bude hodnotit, že to je proti vůli té osoby, plus je tam vydefinovaná bezbrannost, do které spadá takzvané zamrznutí, které je tam kvalifikováno jako silný ochromující stres, kdy vlastně 70% případů znásilnění se děje tak, že ta oběť vlastně takzvaně jakoby zamrzne a není schopná se bránit. To znamená, že ten pachatel nemusí vyvinout násilí na to, aby ten styk dokonal. Tím pádem to vlastně momentálně nespadalo do té definice. Ale nyní vlastně dochází k nápravě v tady tom. Danieli, jak si myslíte, že tahle náprava, o které Klára mluvila, jak změní nebo pomůže obecně obětem sexualizovaného násilí nebo domácího násilí? Já bych řekl, že ta největší proměna, kterou očekávám, tak je v oblasti práce orgánů činných v trestním řízení, tedy především policie a státních zástupců, protože v současnosti Česká republika má povinnost vykládat už své právní normy současné takovým způsobem, aby kriminalizovala každé nekonsenzuální sexuální jednání. Takže by se dalo říct, že k nějaké velké radikální změně nutně nedochází. Nicméně problém je ten, že právě třeba policie tady o tom to neví, anebo to není ochotná, schopná aplikovat. A když se ty případy dostanou na policii a policie je potom odloží, tak už tam není žádný přezkum soudem. To znamená, soudy doposud víceméně neměly možnost se tady k této problematice vyjadřovat. To znamená, nebylo reálné tu praxi proměnit prostřednictvím soudní praxe, nebo aspoň ne v nějaké blízké budoucnosti. Takže tady bych čekal, že ta zákonná změna bude vlastně taková více návodná pro policii a policie bude lépe vědět a bude se mít o co opřít, když ty věci bude chtít začít stíhat. V tomto smyslu tam taky byla vydefinována ta bezbrannost, která v rozhodovací praxi soudu samozřejmě se vyskytuje. Nicméně třeba ten silný ochromující stres nebo to zamrznutí, tam zatím soudy nemuseli řešit nebo neřešili. To znamená, panovala tady nějaká míra nejistoty, jestli je to tam možné podřadit a v praxi k tomu často nedocházelo a nebyly proti tomu opravné prostředky. Takže teď už by to mělo být, nebo od příštího roku, když to projde celým tím legislativním procesem, tak už by to mělo být postavené na jisto a řekl bych, že to bude pro policii i pro oběti všechno podstatně jasnější a jistější. Vy říkáte, jestli to projde celým tím legislativním procesem, očekáváte, že by to projít nemuselo? Já doufám, že to projde. Zatím ten průchod byl nad očekávání hladký. O tom se ještě budeme bavit. Takže zatím nemáme nějaké indicie ohledně toho, že by se to mělo nějak zastavit. Teď už je to jenom v rukou Senátu a prezidenta.
Zaznělo, že policie tedy bude teď na ten trestný čin znásilnění nahlížet trošku jinak. Znamená to taky, že bude muset třeba dojít k nějakému k nějaké jako rekvalifikaci nebo jako tréninku policistů a policistek ohledně posuzování tohoto trestného činu. A znamená to tedy, že to bude třeba trvat delší dobu a pokud celý ten proces projde a všechno se schválí, tak nebude hned skutečně účinný? Tak každá změna nějakým způsobem trvá a u těch trestních norem, oni jsou použitelné až na jednání, nebo aspoň tady u tohoto typu trestních norem jsou použitelné až na to jednání, ke kterému dojde za účinnosti toho zákona. To znamená, bude se to vztahovat na znásilnění, která se stanou, pokud to tady všechno bude tak, jak to zatím vypadá, tak které se stanou od nového roku 2025. To znamená, že když si vezmeme to, že pro většinu obětí ten čas pro nahlášení nebývá úplně krátký, tak ta doba, než se nám tady těchto případů dostane dost na to, aby jsme tam viděli tu změnu praxe, tak to bude chvíli trvat. Nicméně pokud jde o proškolení policie, tak tam bych řekl, že to nebude zas tak náročné a myslím si, že policie zvládne sama sebe informovat a proškolit o tom, že tady dochází k nějaké změně. Ostatně trestní normy se mění poměrně často a policie na to zvládá reagovat. S tím, že ty školení, bych řekl, probíhají už v současnosti třeba u policie na domácí a sexuální násilí. Já sám jsem jeden z těch lektorů, kteří se na tom podílí a musím říct, že u těch specialistů, hlavně na tu mravnostní kriminalitu, tak tam je to povědomí o tom, jak funguje násilná trestná činnost, jakým způsobem reagují třeba oběti, tak tam je to povědomí poměrně velké. Hlasování o redefinici bylo jednomyslné. Pro změnu tedy hlasovala jednohlasně celá sněmovna. Jak tuhle skutečnost, Kláro, vnímáte? Je to významný moment? Je to velká radost, protože jsou to 3 roky práce s kampaní Chce to souhlas, kterou dělá Consent společně s Amnesty International. A je to přes 160 schůzek, které jsme absolvovali ve sněmovně a důležité je, že vlastně se našla vlastně z každé té strany nějaká osoba, která si to téma vzala jako vlastní a docházelo tam vlastně jako ke spolupráci skrz to politické spektrum. Že to téma se stalo důležitějším než vlastně ty politické boje, které tam probíhají. Že to nebyly jen koaliční strany, ale bylo to i ANO, které s náma spolupracovalo, které je v opozici, kde Táňa Malá to hodně jako táhla, jakožto předsedkyně podvýboru a hodně tlačila na ministerstvo, aby se ta změna opravdu jako stala. A musím říct, že jsme byli opravdu jako překvapené, protože jsme nevěřili, že tam nebude jediný hlas prostě proti. To jako bylo překvapení i pro nás. A i velkým překvapením pro nás bylo třeba SPD, které s náma jako dlouhodobě odmítalo se sejít a nějakým způsobem se o té problematice bavit. A ani to, že tam jako nezazněly vlastně nějaké jako mýty, podobně jako té Istanbulské úmluvy, tak to myslím, že jsme se jako pohli hodně dopředu. Já se na význam té jednomyslnosti jsem se ptala přesně kvůli Istanbulské úmluvě, protože v lednu, tentokrát tedy v Senátu, ne ve sněmovně, ale v Senátu se hlasovalo o ratifikaci Úmluvy Rady Evropy, a já to teď přečtu, protože to je dlouhý název, Úmluvy Rady Evropy o prevenci a potírání násilí vůči ženám a domácího násilí, které se říká Istanbulská úmluva. No a Senát ratifikaci neschválil. Jak si tohle i s odstupem těch několika měsíců vysvětlujete? Mně ta debata přijde stále jako neuvěřitelná. Jako s tím, co se tam všechno jako dělo, protože vlastně ta úmluva má také odbourávat vlastně ty stereotypy a mýty. Ale vlastně v tom Senátu se objevovaly ty stereotypy a mýty. Jo, oni vlastně jako potvrzovali to, proti čemu ta úmluva jako je postavená.
jo, co vlastně má vlastně nějaký jako preventivně odstraňovat z té společnosti, tak tam to jako bylo ve své krystalické jako čistotě vidět. Asi je to důsledek nějakých prostě jako tlaků, které bojují za tradiční svět a vlastně oni tam prostě brali nějaké mýty, které se mají vlastně v té úmluvě objevovat a mají rozbourávat tu naši společnost, ale tu úmluvu ratifikovalo 36 států k roku 2022 a nikde se společnost nehroutí. Nehledě na to, že to, co oni říkají, že to obsahuje, tak tam není napsáno a to stačí udělat jednoduché ctrl-C a hledat. Danieli, jak se na to koukáte vy? Proč zaprvé, proč ta úmluva vůbec budí takové emoce a proč se ty mýty kolem ní tak rojí, kde se vytvářejí? Mně přijde jako zajímavé srovnání právě těch debat, které se vedly nebo nevedly ohledně právě úmluvy a ohledně redefinice. A řekl bych, že ta debata o redefinici byla podstatně racionálnější a méně ideologická, kdy vlastně zásadní nějaké ideologické téma, které se objevilo u té redefiniční debaty, tak byla otázka souhlasu, kdy pro řadu politiků bylo nepřijatelné, aby se v tom textu trestního zákoníku objevovalo spojení bez souhlasu a proto tam byla ta kompromisní varianta proti vůli, která není zas tak vzdálená od toho. Nicméně ten souhlas tam budil poměrně velké vášně, byť teda souhlas se vyskytuje i v jiných trestných činech a není s tím problém nějak. Takže tam bych řekl, že nějaký kus ideologické debaty byl, nicméně podařilo se tam najít nějaký dobrý racionální kompromis a dobře zapracovalo i Ministerstvo spravedlnosti v jeho legislativci, kteří připravili potom nebo ty finální verze návrhů, které vlastně byly tím nejlepším možným v rámci toho, co ta politická realita nabízela. Takže tam bych řekl, že byl celkem konstruktivní přístup. Zatímco u té úmluvy tam bych řekl, že ta racionální debata a konstruktivní přístup se prakticky vůbec neuplatňuje u některých lidí, kdy tam na prvním místě je ideologie a i v případě, že jsou tady ti ideologové konfrontování s nějakými racionálními argumenty, s tím, že prostě pro ty jejich argumenty třeba není žádný podklad, tak ta reakce je, ale mě je to jedno, mně se to prostě nelíbí. Jo. Takže to je, bych řekl, v oblast, ve které se dost těžko dá hledat nějaký kompromis nebo něco racionálního. Prostě tam je jasná pozice, ne, prostě nám se to nelíbí, my si s tím spojujeme něco, udělali jsme z toho nějaký symbol, tak prostě se o tom ani nebudeme dál bavit, respektive použijeme to čistě jenom na rozdmíchávání nějakých vášní. A tam bych řekl, že je dost těžké se nějak posouvat. Pojďme si některé ty... Pardon? Jo. Já ještě v tom vidím rozdíl ten, že přece ta úmluva je něco, co k nám jakoby přichází zvenčí, kdežto ta náprava té definice je něco, co jsme si tady jako vytvořili u nás, prostě na tom ministerstvu a proto to taky jako lépe přijímají potom. Přitom se dá taky říct, že to nějakým způsobem reaguje na požadavky zvenčí, protože třeba Evropský soud pro lidská práva po členských státech Rady Evropy chce už více než 20 let to, aby měli svou právní úpravu nastavenou, takže se bude trestat každé sexuální jednání bez souhlasu. Takže to tady je součástí českého práva. Ty redefinice proběhly ve většině západoevropských zemí nebo i východoevropských v posledních cirka 20 letech. Takže reaguje to nějakým způsobem na to co se děje v zahraničí, ale
souhlasím, že z hlediska té prezentace... Ale není to přijatý, je to prostě, vzniklo to tady. Jo. Já si myslím, že to je jako pro ně strašně jako citelný rozdíl. A neobsahuje to slovo gender samozřejmě. A přitom Istanbulskou úmluvu jsme si jako Česká republika taky vyjednávali. Jo. Zástupci našich ministerstev byli na těch jednáních a ten text schvalovali a nebyl tam nějaký problém. Jo. Nesignalizovali, že by tam byl nějaký problém. A já bych řekl, že pokud by skutečně byl problém třeba v tom, jak je ta úmluva nebo vychází z neomarxistické kritiky, tak když na marxismus jsou východoevropské země nějakým způsobem citlivější, tak toto bylo třeba téma, které se dalo velmi snadno v rámci těch jednání o úmluvě zahrnout třeba právě do té preambule. Bylo tam možné zahrnout právě tady tu českou perspektivu a my jsme to neudělali. Jo? Takže kdyby jsme to udělali, tak třeba by se podařilo řadě tady těchto debat předejít. Viditelně k tomu nebyl důvod. O to víc, co ty vlastně říkáš, tak tím víc se podepisuje to, že ten důvod je vlastně jako vykonstruovaný uměle. Klaro, vy jste zmínila gender, což je takové... milé slovíčko. Třaskavé slovíčko. Právě v debatách o úmluvě často padaly argumenty, že je špatně, že je nějakým způsobem genderovaná a že se zaměřuje na ženy a tím diskriminuje muže, což říkali i někteří senátoři například. Danieli, máte pocit, že i přes ty, nebo to je asi vlastně otázka na vás na oba, máte pocit, a proč, když tak máte ten pocit, že i přes ty každoroční statistiky, i přes všechny ty informace, které máme k dispozici, které se nám nahromadily za ty roky, co to sledujeme, tak proč je pořád potřeba vysvětlovat, že přeživšími domácího násilí či sexualizovaného násilí jsou skutečně z většiny ženy. Že možná počet mužů je trošku vyšší, než ukazují statistiky, ale i přesto z drtivé většiny jsou to ženy. Proč to musíme pořád vysvětlovat? Asi protože to lidé nevidí. Ale jak je to možné? To bych řekl, že je celkem možné, protože to, co vidíme, záleží do značné míry na tom, co chceme vidět, nebo co jsme zvyklí vidět, co jsme naučení vidět. A když jsme třeba zvyklí na násilí ve vztazích, tak tam nevidíme, že by tam třeba docházelo k domácímu násilí. Jo. Máme tendenci říct, jo, jak to je prostě v normální výchova, jo, nebo tady si prostě manžel umravňuje manželku, no tak jako neměla si vyskakovat. Jo. Tak pokud máme tady tuto perspektivu, tak je samozřejmě dost těžké vidět tam ty akty násilí. Já bych řekl, že s tím bojuju poměrně často právě v těch trestních řízeních, kdy předkládáme spoustu vlastně násilných útoků a pokud tam není vyloženě fyzické násilí, tak se to nesetkává často s úplně velkým pochopením, protože to mají tendenci třeba policisté bagatelizovat, jo? Že to je prostě normální věc, která se děje v naší společnosti. Jo? Nebo když děláme třeba školení pro ty policisty právě na domácí a sexuální násilí, tak když tam procházíme některé ty případové studie, tak a ptám se jich, jestli třeba tady v tomto vidí domácí násilí, říkají, no jako jo, ale to znamená, že vlastně to, co zažívám, to, co vidím pořád okolo sebe, tak je taky domácí násilí. Jo? A teď se s tím musí nějakým způsobem popasovat, že jim tam zamrzává úsměv, že najednou zjišťují, že to násilí se děje všude okolo nich, akorát nebyli zvyklí ho tam vidět. Jo, je to nějaká jako normalizace toho přístupu, že pokud jste v manželství, tak manžel prostě má nárok na sex, kdykoliv prostě chce a je to něco, co se vlastně v té společnosti stále jako objevuje a hlavně to říkají i ty autority, jo, že často to můžeme vidět i v tom Senátu, se tady to jako objevovalo v té diskuzi, tady proběhly nějaké plakety za manželství a tak, návrhy a potom a následně, když se teda ta oběť ozve, tak vlastně dochází té bagatelizaci, ale teď to přece, no tak si k tomu pust hudbu, když se ti to jako nelíbí a vydrž to.
Já mám třeba dojem, že docela velkou roli v tom hraje i právě v té normalizaci toho všeho hraje i popkultura, že vídáme to ve filmech jako něco normálního a Marek Ztracený má písničku o tom, že přišel opilý domů a vzal si takhle manželku a že může, tak myslíte si, že v tom se nějak posouváme? Ačkoliv ta písnička není moc stará, takže pravděpodobně ne. Ta popkultura, to znásilnění právě často, když je to jako znásilnění braní v té popkultuře, tak ho právě vybarvuje stereotypně a je to právě to jako násilný a ta oběť se tam aktivně jako brání. Jo, proto my máme nějakou jako zažitou představu o tom, jak to správný znásilnění jako vypadá. Ono tak samozřejmě nevypadá. Jo, a teďka už jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Pardon, jak byla ta otázka ještě? Role popkultury. Jo, role popkultury. Já si myslím, že teďka za ty poslední 3 roky, co opravdu jako dělá ta kampaň Chce to souhlas, tak se to posunulo. Koncent vzniknul v roce 2016 na základě toho, že Amnesty International uveřejnili průzkum veřejného mínění, kde si 67% obyvatel myslelo, že si za znásilnění ta oběť může sama. Jo, tím, že byla opilá, měla krátkou sukni, byla někde, kde neměla vyjít v tu chvíli. Všechny ty stereotypní důvody. Ano, všechny ty stereotypy. Ten průzkum se dělal znova a už to bylo okolo 40%. A myslím si, že kdyby se udělal teďka, tak to bude ještě nižší to číslo. Takže vlastně ta osvěta v té veřejnosti jako funguje a pracuje. A díky tomu vlastně i přichází ta nová definice toho znásilnění do zákona, protože vlastně odpovídá na požadavky té společnosti. Já tam taky vnímám posun v těch posledních letech, když jsme totiž vycházeli s těmi prvními nějak veřejnějšími případy sexuálního násilí kolem toho roku 2018-19 s různým třeba zneužíváním v církevním kontextu, tak tam jsme se setkávali dost nepochopením třeba v médiích a bylo do značné míry třeba vysvětlovat, co se v těch obětech děje, jakým způsobem si můžou novináři dovolit reagovat nebo nereagovat. A tam bych řekl, že se podařil kus velké osvěty vlastně mezi tou částí veřejnosti, která je aktivnější, jako novináři, různí lidé, co mluví do médií. A potom, když začaly přicházet další kauzy, asi nejvíc kauza Dominika Feriho, tak už bych řekl, že byla do značné míry pro to připravená půda. Byli tam odborníci, kteří byli k dispozici, novináři na ně měli kontakty, dávali jim tam prostor, bylo možné uvádět spoustu právě mýtů na nějakou rozumnější míru. Takže tam bych řekl, že a potom právě ta debata v souvislosti s kauzou Dominika Feriho, tak ta bych řekl, že udělala obrovskou vlastně informační službu ve vztahu k veřejnosti. Takže a každý z těch případů posouvá, jak to veřejné povědomí, dostává ty informace k většímu množství lidí a povzbuzuje jak oběti k tomu, aby ty věci hlásili nebo říkali to někomu, tak ty okolostojící k tomu, aby viděli, co se děje a něco s tím dělali. Takže tady bych řekl, že každá kauza je v tomto ohledu krokem dopředu. U toho Dominika Feriho ještě to odhalilo jednu věc a to je vlastně jako postavení té oběti v tom veřejném prostoru, kdy vlastně, když se vrátíme na začátek toho případu, tak jakmile to zešlo v podvědomí vlastně uveřejnění těch článků, tak byla obrovská vlna vlastně proti těm obětem, které to se svěřily těm novinářům a novinářce. A vlastně jako to odhalilo úplně jako čemu ty oběti jako musí čelit. Vlastně té viktimizaci i v té společnosti, nejenom někde, jako když to jdou nahlásit na policii a tak, ale vlastně musel být strašně silný, aby tady to jako ustáli a můžeme vidět, že vlastně postupem, jak postupoval ten případ u toho soudu, až teda došlo k tomu konečnému rozhodnutí, tak jak vlastně se měnil ten pohled na to a na to vlastně, co ty oběti potřebují a jak k ním přistupovat.
Když se ještě vrátíme k Istanbulské úmluvě, Kláro, vy jste v krátkém komentáři pro Voxpod uvedla, že to, že jsme úmluvu neratifikovali, tak že to na nás vrhá na mezinárodním poli špatné světlo. Mohla byste tohle rozvést? Tak my jsme se tím zařadili do nějakého ranku prostě států, jako je Bulharsko, Slovensko, Maďarsko, Turecko to vlastně odstoupilo zpětně, Polsko myslím, že chce také odstoupit nějakým způsobem od toho. Prostě jako my furt tady hlásáme, že patříme na ten západ teda, ale nechováme se podle toho. Jo, takže tady to jsem tím myslela, že nás to zařadilo vlastně po bok jako zemí, které nevnímám úplně jako demokratické, nebo jdou jako opačnou cestou. Já bych zároveň řekl, že to hází klacky pod nohy české diplomacii, protože pokud Česká republika chce něco prosazovat v zahraničí, tak samozřejmě potřebuje mít nějaký slušný mandát, slušné renomé a nepotřebuje to, co pokud vím se děje, že ať se dostaneme téměř kamkoliv, tak se nás ptají, a proč jste neratifikovali tu úmluvu a co vy nám tady chcete říkat nebo kázat. Prostě je ta česká situace tak nějak odlišná od zbytku Evropy. Vy tam to domácí násilí nemáte, nebo jako co se tam u vás děje, že to nejste schopni ratifikovat. Takže tady bych řekl, že to odčerpává v České republice spoustu energie a i nějakého potenciálu dosáhnout dobrých věcí na mezinárodní úrovni a vlastně hájení českých zájmů. A přitom Česká republika je mezinárodně vnímaná jako země, pro které jsou lidská práva jako důležitá, ale jako tady tím vlastně o ten kredit přicházíme. Když se podíváme přímo na to, co by mohla Istanbulská úmluva přinést, vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková-Laurenčíková před těmi několika měsíci upozorňovala na to, že ačkoliv spoustu právních norem z Istanbulské úmluvy v našem právním řádu najdeme, tak v některých bodech jako stát pořád selháváme. O které body může jít? Víme, že to jsou třeba azylové domy, jejich nedostupnost. Já bych řekl, že selháváme především v těch službách pro oběti a pro agresory. Protože to bych řekl, jsou taková ta měkčí opatření, která nejsou tak jednoduše prosaditelná a nejdou tak snadno vidět jako změna nějakého zákona. A to, co my tady máme, tak je, že služby pro lidi nějakým způsobem zasažené násilím se do značné míry realizují, naplňují díky aktivní občanské společnosti, díky neziskovkám, poskytovatelům sociálních služeb a často neúplně s velkou podporou státu nebo navzdory často v tomu, co stát dělá. A tady jde jak o tu nějakou politickou podporu, tak o tu podporu finanční. A v tomto ohledu bych řekl, že Istanbulská úmluva by byla schopna tady tu situaci trošku zjednodušit a vyčistit, kdyby se řeklo, že řada těch věcí jsou prostě dané, protože jsme se k ním mezinárodně právně zavázali, tak bychom tady nemuseli vést spoustu zbytečných debat třeba o financování krizových linek. Že třeba v krizové linky musí každý rok bojovat o peníze a nevědí jestli teda budou mít na to, aby zaplatili ty odborníky, kteří tam budou poskytovat krizovou intervenci. A toto bych řekl, že kromě toho, že to je nedůstojné, je to neefektivní a je to úplně zbytečné. Jo. Dělat tady takovéto služby součástí nějakých politických handlů, porcování medvědů a podobně. Takže tady bych řekl, že by nám ratifikace úmluvy přinesla podstatně větší míru stability a možnost soustředit se na to, aby jsme tady udržovali odborníky a ti odborníci mohli pracovat. A zároveň by nám ta úmluva umožnila zjistit, jestli ta Česká republika tady je skutečně nějakým způsobem výjimečná a jestli česká řešení jsou lepší než řešení třeba jiných zemí. Protože ta úmluva směřuje k tomu, aby se sbírala srovnatelná data.
a to napříč celou Evropou a díky tomu, aby se mohli srovnávat, co funguje, co nefunguje a ne, aby docházelo k tomu, že když se děje nějaký evropský výzkum, tak třeba ohledně násilí na ženách a domácího násilí, tak Česká republika řekne, že na to nechce dát těch pár milionů a radši se toho nebude účastnit a radši teda nebudeme vědět, jak to teda s tím násilím u nás je, aby jsme to ani nemuseli řešit. Přitom to nedává ekonomický smysl. Nedává. Protože ty služby taky něco stojí, jako už ty existující, který teda nezřizuje stát, ale ten stát to stále stojí nějaké peníze, protože když se stanete obětí, tak nějakým způsobem vypadnete z toho a má to na vás jako nějaký dopad, že třeba než začnete znova pracovat, potřebujete zdravotní pomoc a další věci, psychologickou, psychiatrickou, nejste tak produktivní a teďka jako ten stát jako přichází tady tím o ty peníze, takže on kdyby radši ty peníze teda jako do toho vložil, do těch služeb a do té prevence, aby se to nedělo, tak by na tom nakonec vydělal. Mně to přijde jako hodně krátkozraké, obzvláště teda ta politika ministerstva financí v posledních letech, kdy je tam tendence nefinancovat prakticky nic, protože všechno stojí nějaké peníze a když můžeme ušetřit, tak prostě ušetříme třeba na těch službách pro oběti nebo pro agresory. Jo. A ušetříme sice tady pár milionů, nicméně ty dopady na veřejné rozpočty, i když my tam nedáme vůbec nic do žádných dalších navazujících služeb, tak ono se nám tam vždycky promítne. Jo. Pokud my ty oběti třeba nezachytíme brzo, tak budou vyřazené z toho provozu, tedy i z toho ekonomického provozu a splacení daní po podstatně delší dobu. Když je nezachytí sociální služby, tak holdy zachytí zdravotní systém a bude nás to stát podstatně víc na zdravotních výdají, na nemocenských, na v případně dalších službách. A tady bych řekl, že nebo to samé teďka se děje v debatě o advokátní tarif, kdy opět ministerstvo financí a vnitra teda nechtějí dávat peníze na zmocněnce, což má ten efekt, že není nebo nebude dostupná právní pomoc pro oběti, což dá se říct, jo, tak ušetříme na tom. Nicméně ono to zároveň znamená, že pokud ta oběť nebude zastoupená, tak nebude požadovat zpravidla po tom pachateli žádnou náhradu újmy. Tak nám to teda aspoň říkají statistiky. A jestliže teda ta oběť nedostane kompenzaci od pachatele, tak bude požadovat nějakou peněžnou pomoc od státu a bude využívat ty služby hrazené státem. Takže místo toho, aby stát dal nějaké drobné peníze na to, aby se dosáhlo toho, že bude platit ten, kdo způsobil tu újmu, tak stát tím, že krátkodobě ušetří, tak nakonec zaplatí podstatně více. A toto mi přijde jako debata, kterou my tady prakticky vůbec nevedeme a jedeme čistě jenom potom ušetříme prostě tady zrovna pár milionů. Očekáváte, že v příštích letech přijde prostor na další hlasování o Istanbulské úmluvě? Nedokážu říct, jestli hnedka v té další vládě, která nás bude čekat přibližně za 2 roky, ale myslím si, že určitě, protože ta úmluva nikam nezmizí. Já bych byl optimista, já bych řekl, že klidně po podzimních senátních volbách může být další kolo v Senátu, pokud se dostatečně změní složení Senátu, respektive pokud se úmluva stane tématem podzimních senátních voleb, což vím, že řada lidí třeba i z regionů chce interpelovat své senátory a chce po nich, aby se vyjadřovali tady k té otázce, proč neratifikovali nebo proč hlasovali proti ratifikaci. Takže klidně se to může stát velmi brzy opět tématem. My tady mluvíme o úmluvě Rady Evropy. Evropská unie ale už od roku 2022 jedná také o směrnici o potírání násilí na ženách vůči ženám. Tu teď ještě musí schválit členové a europoslanci, což je údajně spíše taková formalita. Co by tato směrnice, my ještě neznáme její přesný obsah, ale co by mohla přinést?
Tak ona obsahuje hlavně vlastně nějaké zločiny v kyberprostoru, řekněme, které jsou zaměřeny nějakým jako sexualizovaným podtextem, kdy vlastně jde o nesouhlasné sdílení vlastně intimních obrázků, kybernetické pronásledování, obtěžování a podněcování k nenávisti. A plus ještě to obsahuje další prvky, jako třeba mrzačení ženských pohlavních orgánů a podobně. Chceš tomu něco dodat? Moc toho nevíme. Takže... Právě moc toho nevíme. Já taky s napětím čekám, jaký bude ten výsledný text. Když jsem viděl ty úvodní návrhy, tak ty vypadaly, bych řekl, v řadě ohledů velmi dobře, protože šly ještě vlastně do konkrétnějších oblastí a do větších detailů, než co se zahrnovala právě ta úmluva Rady Evropy. Třeba právě i pokud jde o definice těch jednotlivých trestných činů, nebo pokud jde o promlčení nebo náhrady újmy. Tam se potom vzedmul odpor členských států, včetně teda České republiky, z pohledu kompetencí z Evropské unie tady v této oblasti vytvářet nějakou legislativu. A z toho důvodu tam došlo vlastně k nějakému osekání a k hledání kompromisu. A jsem celkem zvědavý, jaký bude ten výsledný kompromis. Já k tomu mám takovou pikantérii. A to je, že když jsme vlastně prosazovali nápravu definice znásilnění, tak nám ministerstvo říkalo, počkáme na tu směrnici, protože ona původně obsahovala vlastně v nápravu té definice, že by měla být s absencí souhlasu. A což z toho nakonec vypadlo, nebo se to tak jeví momentálně, ale vlastně zároveň ta Česká republika bojovala proti té směrnici. Takže čekáme na něco, proti čemu bojujeme. To vlastně mi trošku nahráváte. Já jsem se právě chtěla ptát, jaká a jestli vůbec panuje nebo existuje nějaká debata o téhle směrnici na české politické scéně. Takže jak se o ní mluví, jak je přijímaná, minimálně v těch náznacích, co už máme. Já mám pocit, že si ji ještě nevšimli. Já mám právě taky ten pocit. Přesně jo, tak. Že ty největší odpůrci, u kterých bych to čekala, tak u těch mám pocit, že si to ještě nevšimli a ty, kteří nejsou proti, tak o tom právě radši nemluví, aby si to ty odpůrci nevšimli. Aspoň tak to na mě působí. Já jsem zaregistroval ty debaty na spíše odborné úrovni těch legislativců a lidí, kteří jsou v rámci veřejné správy. A tam jsem, protože tam se účastní toho procesu vlastně evropské tvorby legislativy, připomínkují tam, dávají tam nějaké stanoviska, takže tam bych řekl, že to povědomí a ta diskuze byla. S tím, že ta pozice české vlády, respektive Ministerstva spravedlnosti, byla zpravidla taková, že chceme vlastně co nejméně povinností uvalit na Českou republiku, co nejméně, aby nám tady do toho zasahovali, aby nás to stálo co nejméně. Takže to jsem tam vnímal jako nějakou českou prioritu. Plus to, aby nám tam nevznikl nějaký nepříjemný precedent ohledně kompetencí, respektive rozšiřování kompetencí Evropské unie výkladem. Takže tam jsem vnímal i opatrnost tady spíše interpretační. A mezi politiky bych řekl, že jsem to vnímal jako téma, o kterém vědí ti, kteří se zabývají problematikou sexuálního násilí, ale jinak jsem to nezaregistroval. Blížíme se ke konci. Mě by ještě zajímalo, jak důležitý je jazyk v těchto debatách o sexualizovaném násilí nebo domácím násilí, tedy to, jak o nich mluvíme. Jazyk je důležitou součástí společnosti a to, jaký slovům přikládáme význam, co si pod nimi představíme, tak to je důležité. Já myslím, že se to nádherně teďka opravdu ukázalo v té
definici znásilnění, kdy prostě používáte nějaká slova, vysvětlujete a ty lidé to pochopí. Když prostě vezmete slova, který pro ně mají jiný obsah, než který mají pro odbornou veřejnost, tak to pro ně může působit jako hadr na býka. Já ten jazyk taky vnímám jako důležitý, mimo jiné třeba z toho důvodu, že pro oběti je často důležitým aspektem pojmenování toho, co se stalo, nalezení těch správných slov, které budou nejlíp odrážet tu situaci. A z tohoto důvodu bych řekl, že tam je taky citlivost k používání potom různých termínů, které mohou třeba přenášet vinu z jednoho aktéra na druhého a podobně, nebo můžou akcentovat jednu část prožitku, jako třeba oběť, nebo přeživší, nebo poškozená. Jo. Tam bych řekl, že ta slova jsou schopna hodně pomoct a i hodně zraňovat. A zároveň bych řekl, že se vyskytujeme v oblasti, kde máme nějaké zaužívané právní termíny, jako je třeba ten poškozený v trestním řízení nebo oběť. A pak tady máme nějaké představy v obecném jazyce a pak tady máme třeba snahu do těch pojmů napasovat ještě něco jiného. Krásně to bylo vidět na tom slovu gender, jo, které najednou tady bylo velké halo z toho, že by se mohlo objevit tady toto slovo v českém právním řádu, přitom ono v českém právním řádu už dávno je. Jo. A za těch cirka 20 let, co tam je, tak nespůsobilo rozpad české společnosti nějakým jiným způsobem, než který bychom tak nějak viděli i bez něho. Jo. Takže tady bych řekl, že jsou to do značné míry války o slova a o to, jak vhodně nebo nevhodně pojmenovávat, jak využívat nebo zneužívat různých pojmenování. Takže jazyk bych řekl, že tady je naprosto klíčový. Vnímáte i v těch nejvyšších patrech politiky a české společnosti snahu a nějaké třeba úsilí o to ten jazyk měnit a přijmout ta více respektující, citlivější slova, termíny? Mezi některými politiky určitě a političkami, hlavně bych řekl těmi mladšími, anebo těmi, kteří mají s tou problematikou nějakou zkušenost, mají do ní vhled. A pak tam samozřejmě vnímám i ty tendence bagatelizovat a považovat to za nějakou přecitlivelost mladších generací a podobně. Já tady to asi jenom můžu potvrdit. Já si nemyslím ani, že to je třeba jako generační. Já si myslím, že to je opravdu jako o nějakém vašem jako nastavení toho daného člověka, o tom, jako čemu přikládá prostě význam. Klára Kadar, Daniel Barton, děkuji za rozhovor. Děkujeme. Děkuji. Pokud se vám tento díl podcastu Café Evropa líbil, sledujte nás ve svých podcastových aplikacích, dejte nám odběr a nebo nás třeba sdílejte. Já se budu těšit zase někdy příště.